Tak jo. Tohle je nejlepší místo, kde začít. Jsem Jenda a založil jsem si YouTube kanál. Jmenuje se to tak jo, většinou tak začínám větu. A víceméně je to proto, že jsem dlouho sdílal nějaký vlogy z různých oblastí na Facebooku a přišlo mě to vlastně dost chaotický a chtěl bych to udělat líp. I prostě ty videa se stříhat a tak podobně. Ne to tam prostě naházet jenom nějaký fotky a tyhle ty věci. Zabývat bych se chtěl v první řadě vlastně horskou, vysokohorskou turistikou. Chodím po hranici, český vlastně okruhy. Druhá věc, co tak tady Děpérek, ten už nějakých 10 roků vlastně se renovuje. Je to kvůli tomu, že jsme nemohli sehnat nikoho, kdo by udělal motor, motory neumím. A tak s tím si teďka hraju. Potom vlastně nějaký věci z truhlárny. Hodně jsem dělal nábytek si domů. A už od třeba řeknu 8-10, tak jsem si blbnul s malým nářadím a dělal jsem prostě hodně se dřevem a bavilo mě to. Takže to bych tam taky chtěl dát. Plus před lety jsem se na YouTube naučil vlastně z YouTube jsem se naučil kovat a sehnal jsem i kamaráda kováře, nebo seznámil jsem se s klukem, který je dneska kamarád kovář a chodím do kovárny, takže vyrábím nějaký nože. Chtěl bych i nějaký jiný věci, jako třeba růži a svíce na takyhle, takže to tam budu taky dávat. Plus teďka vlastně od konce vysoké školy pořád boju s váhou a rozjel jsem takový projekt, že vlastně se stravuju podle paleolitky. Už jsem schodil nějakých 5 kg při zachování síly a svalstva, takže bych vlastně chtěl tam i řešit tu paleolitku s nějakým cvičením, s vlastní vahou a s takovýma věcma. Nevím, jestli to je všechno, ale myslím si, že na úvod to jde. A vlastně ten účel, který jako chci rozjet, nebo proč rozjíždím kanál, je ten, že když by se to povedlo a dejme tomu byly z toho nějaký finance i, tak bych rád vlastně udělal komplet v krátkých vlozích a opravdu postupně postavil srub, prostě jednopatrovou kůču bez přípojky elektřiny, bez prostě přípojky plynu, bez vody a řekněme vykopal studeň, udělal prostě nějaký elektropanely nebo jako že prostě soběstačnou stavbu a celý to dával na YouTube. Plus ještě i kdyby se to povedlo, tak bych ještě koupil jedno od Dněpra a vlastně toho bych udělal tu renovaci taky komplet a komplet vlastně to dát na YouTube, ale opravdu ne celou přestavbu za hodinu, ale prostě po třeba 15-minutových videích to udělat úplně komplet po částečkách. Takže myslím si, že YouTube má v tomhletom docela kouzlo. Je plný superových informací, ale je taky plný hrůzy. Prostě co se tam děje, je bizár a tak si myslím, že když bych já tam vložil tyhle ty věci, tak bych tomu rozhodně neublížil, spíš bych tomu pomohl a v České republice zase není tolik lidí, kteří tohle to tam dávají. To je asi všechno a začneme tam sypat nějaký videjka opravdu o tom, co dělat a co byste mohli dělat, kdybyste se nudili. Dobrý, to je všechno. Stop!